Krásný den, milí diváci. Já s radostí vítám našeho Míru Zelenku. Ahoj. Buď ahoj. U nás vítán. Dobrý skoro večer. Po půl roce. Dobrý den. A možná i večer, protože většina diváků nás sleduje večer. Takže to neřekl vůbec špatně. Prosím tě, Míro, jak se máš? Jak se ti daří v těchto náročných časech? Tak pro mě ty časy tolik náročné nejsou, protože já se vyskytuju většinou někde v lese nebo v podobných prostorách, kde ho se nepotýkám s ničím. Ale byl jsem teďko v Praze 2 dny a tam to bylo náročné. Už jsi zase těšil ven na zpátek, víš? No tak to určitě, no. Hmm. Já nevím, jestli si to člověk nějak jako nevsugerovává, ale zdálo se mi, že ta atmosféra je teda taková jako ponurá, jo. Ono už jenom stačí vidět ty lidi v těch rouškách a už to působí, já mám pocit takový zombifikace, jo, těch lidí, jak prostě vůbec už nepřemýšlej, jestli musí mít roušky, nemusí, prostě už je to zautomatizovaný všechno. I malí děti, jo. Maminka musí přemlouvat dítě, jsem to zažil, když vysí schop chodáku, aby si sundal roušku, že. On říká, a proč, no. Je to prostě takový, já vím, že samozřejmě dneska to období toho podzimu taky nenahrává nějak běžně tomu optimismu a dobrým náladám. Nevím, ale zdá se mi, že přece jenom to na těch lidech vidět je. On taky ten úsměv není vidět, jo, pod tou rouškou, když už se náhodou někdo usmívá. To je pravda. Míro, máš pro nás nějaké dobré zprávy na příští rok? Tak rádi bychom něco dobrýho slyšeli. Já taky. Ne, tak jako já jsem o sobě říkal, že jsem bezbřehý optimista, stále jako pevně věřím, že to dobře dopadne. Nejhorší je prostě to časové určení. Jak jsme se bavili, tam je problém, když komunikuji s nějakými těmi bytostmi, jak jim říkám, nadpozemšťani, což jsou ty bytosti, které už nejsou inkarnované, že jo? Ano. A nemají teda tělo. Tak oni mají, protože do určité míry by se dalo, ono je to nepřesný, to všechno jsou takové modely, že jo? Že se na to dívají trošku z toho svého pásma frekvence vibrací a nevnímají tak přesně ten náš čas. Jo? To znamená, už vůbec pomíním, že by se orientovali v našem kalendáři. Že jo? Ono taky se v něm orientovat, když je úplně nesmyslně vytvořený. Že víme, jak to historicky vznikalo, že, jo? Že si nějaký vládce v Římě řekl, že chce mít měsíc stejně dlouhý jako ten jeho předchůdce, že? Ten Augustus, tak mu to protáhli na 31 dní. Že? Takže takhle vznikla. Takže takový, nevěřím moc tomu, jak jsou ty predikce, já nevím, pro 10.10. Teďko taky opět jsem viděl a čet na 11.11. Když to spíš věřím na takové ty astronomické jevy, které oni jako samozřejmě daleko lépe vnímají, což je nejklasičtější, je ta rovnodennost a slunovraty, že jo, tak to tam myslím, že ta orientace je jako docela pro ně lepší. No, takže nejhorší je určit jako ten čas. No. Já vím, když se bavím s lidmi, mi říkají, tak proč s lidmi, kteří jsou přesvědčeni o tom, že mimozemšťani tady jsou, nebo že existují vůbec jednoznačně a že jsou i ochotni nám pomoct, až už jim budeme říkat Galaktická federace, nebo jsou různé ty názvy, Aliance sfér třeba. Tak já prostě ještě stále dostávám odpověď, teda, že se ještě dost lidí neprobudilo. No. Že ještě je potřeba, aby i ty poslední, nebo poslední ne, ale pořád to ještě zdaleka není ani těch 50%. Jo. Takže, což není jako... To je ale hodně náročný po nás. Z mého pohledu je to dost náročné, to že jo. Ale zase ty nahoře se docela snaží, jako, aby nás přesvědčili, jak to, co dělají všechno, jak je to nesmyslný a tak. Jo. Oni se sice snaží, ale ten protitlak je stejně velký, ne-li větší. Čili... No, já si myslím, jako udržet ten dav zapomnění. Já jsem ale myslel to slovo, že se snaží jako v uvozovkách, jo.
Oni se snaží v tom slova smyslu, ale... Že nás počítají, jestli už zase nějaký přibyl navíc nebo ne, že jo? Nebo jak to chceš říct? No, ne, to ne, že oni se snaží jako protlačit, dejme tomu, budeme říkat to NVO, nebo úbytek lidstva, nebo prostě, já spíš myslím, že největším cílem je asi ta zombifikace, jo, protože pak už nepotřebují nic, jo. A když je to vidět, mě to fascinuje, kolikrát, já chápu, že lidi nechtějí mít problémy, že jo, nechtějí si komplikovat život, ale jak v mnoha případech naprosto zbytečně třeba nosejí ty roušky. Jo. To je fascinující. Jo. Prostě už si zvykli, tak je to běžný. Že jo. Takže to si myslím, že těm nahoře se docela povedlo. A myslím teda na té špice pyramidy, nemyslím ty nadpozemšťany. Jo. Ale možná, že přijdou ještě nějaké okamžiky, kdyby se ty lidi mohli probudit. No. Je pravda, že teda ta pandemie jako by mohla být v tomhle slova smyslu dobrá, protože tam, kdyby se proláklo teda, nebo dostala ta informace, jak je to celý podvod, tak to už by tím lidstvem mohlo docela otřást. Myslím, ale tím lidstvem informace pořád mezi námi běží, lidi si to překusili na internet a tak dále, ale ta odolnost té druhé strany je obrovská a spousta lidí to... Já zase, když se bavím s těmi kamarádama tam nahoře, no. Tak mi říkají, že pro ně bylo a stále ještě je poměrně velké překvapení, jak to lidstvo je odolné. Jo? Proti těm frekvencím vibrací nebo tomu záření, co přichází z kosmu, že jo? Které na nás jako do značné míry tlačí, že ty lidi prostě odolní jsou. Že? Odolný tomu probuzení. Odolný všemu. Jo. Na jedné straně třeba podle zase nějakých těch informací od těch insiderů z těch kosmických programů a podobně, že jo, tak to lidstvo procházelo dlouhou dobu nějakými experimenty, jo, genetickými. Tak třeba se jim to opravdu do určitý míry podařilo, že jsme odolní. Jo. Já nevím, jako... Já když sleduju některé lidi, co snědí prášku za den a za měsíc, tak prostě ty lidi musí být odolní. Já si myslím, že samozřejmě to pěstuje delší dobu. Jo. Ale já myslím, že před 200 lety, kdyby někdo dostal tu dávku, co třeba spoliká můj kamarád, tak by to nepřežil. Myslím, že několik dlouhých let, viď? Desítky let. No, někdy od roku, myslím, 2005, že už jako on měl takový problém, jako náročný měl nádor a od té doby teda, do té doby nebral žádný prášek. Já si jenom pamatuju na to, jak jsme se spolu bavili před, já nevím, 20 lety a jeho žena už byla dost nemocná, jako bral mraky prášku a on říkal, tohle kdybych sněl, tak mě to zabije. A teď to baští. No, takže vypadá to, že skutečně to lidstvo je odolné. Jo. Ale je zvláštní, jak prostě, když se člověk zamyslí nad nějakými věcmi, které nám přijdou jako naprosto samozřejmé. Jo. Jak by nemusel být samozřejmý. Jo. Jako to, že mě je teda 72, jo. Ale to, že v 72 by člověk mohl být úplně zdravý, už připadá úplně jako... Dobře, ale ty na tom pracuješ, na rozdíl od průměrného člověka. No ale stejně nejsem úplně ty zdravý. Ty neustále sportuješ. Já vím, ale stejně zdravě. Nejsem úplně zdravý. Dobře, ale... Nemám oči, to jako v pořádku. S těma zubama to taky není nejlepší. Ale to jsou všechno věci, které tady pro lidstvo, já teďko plácnu nějaký časový úsek, ale před 20 tisíci lety bylo úplně normální být úplně zdravý, nemít nic. A my jsme teďko to, a když jsem na tom tak, jak jsem, že jo, což v porovnání s mými vrstevníky jsem na tom dost dobře, no ale stejně nejsem úplně zdravý. Jo. Takže je to fascinující, že my jsme přijali tu myšlenku, že je normální být nemocný. Stárnout a být nemocný. Jo. Jak já tomu říkám, to morfogenické pole
lidstva. Je tam prostě stárnutí je v morfogenickém poli. Je to přirozené, je to návyk, že stárnem a k stáru, že jsme nemocní. Jo? A bylo dneska už ani ne k stáru. Že? Tak to je hrozný. To jsem četl někde statistiku, kolik procent dětí už se prostě léčí jako na psychiku. To je úplně šílený. Jo? Jak do nich od okamžiku začnou brát prášky. Ale abych se vrátil k původnímu tématu. Teda, že? Takže podle těch informací by se to mělo zlomit. No? A snad do roku 2023 už by to mělo... No totiž tam je právě problém, když dostávám otázku, tak kdy, jo? Bez blížšího upřesnění. Jo? Tam jsou... Jeden časový okamžik je, kdy vlastně dojde k tomu zlomu určitému, ale to nebude dokonaná transformace. To bude začátek té transformace. Že jo? A když budu hodně optimistický, tak to bude trvat aspoň 10 let, abychom se dostali do nějaké teda lepší formy společnosti jednotlivých lidí. Že? Stále je to hodně o té srdeční čakře, jo? Už jsme se tady mnohokrát bavili. Jo? Ale těší mě právě to, kolik lidí už to přijalo za své. To opravdu, fakt se to mění a myslím, že se to i dostává do toho morfogenického pololidstva, že ta srdeční čakra jako mění svět, jo? Mění sebe, mění lidi okolo. Jo? Teď je to láska. No? A to hory přenáší. Jak právě jsem, myslím, jsem to ten minule říkal, jak zjistila ta moje přítelkyně, že ta... Nebo dostala tu informaci od toho našeho kamaráda, co nám raději pomáhají s těma přísedlíkama. Takže ani netušíme, jak je láska mocná energie. Že vůbec netušíme, Přesně. Jak je to mocná energie. Ona je vlastně nejvíc. No, nejsilnější energie vůbec, myslím, že v celém vesmíru, jestli si to jako můžeme troufnout. V celém univerzu, nebo ano. Jak já říkám teoverzu, dokonce bych řekl. To jo, ale myslím, že ani ne, říkal, on snad řekl, že nejsme schopni pochopit, jak je to mocná energie. Jo. Že to je mimo, to jako teď mluvím i teda spíš o těch lidech, kteří se tomu tématu věnují, že jo, protože některý ty lidi, kteří jsou absolutně neprobuzení, no tak ty v ní mají lásku, tak ještě někde trošku lehký přesah přes sex, jo. Takže tam asi to nemá smysl jim to takhle vysvětlovat. Ale mně se právě líbí, kolik lidí už si to vyzkoušelo, tu práci s tou srdeční čakrou. Jak to zafungovalo, jak se změnily vztahy mezi nimi a mezi lidmi. Ale někdy je to složitý, že jo. Teď jsem třeba dostal dopis, kdy jsem doporučoval po odvedení přísedlíka, nebo to byla parazitická kvazibytost, aby tomu tvůrci posílal lásku. Ale říkal, to já nedokážu. Nedokážu. Prostě ten vztah je tak negativní, že nedokáže posílat lásku. Já teda v tomhle případě radím, ono je to opravdu jako někdy těžký. Když to předtím byla spíš nenávist. Jo. Třeba to se jednalo o vztah otce, jo. Když ti někdo, já nevím, 40 let kazí život, nebo co, tak najednou pocitovat lásku, ale dá se to prostě do určité míry mechanicky. Jo. Prostě přijímám energii sedmou čakrou do srdeční a vizualizuje se, jak ta energie proudí do jeho srdeční čakry. Jo. To je takový ten předstupeň, který může zvládnout každý. No. Láska léčí všechno. No, u zubu mi to nefunguje. tak jsem to nemyslela. Ale prosím tě, v jakých energiích ty vnímáš příští rok? Rok 2022? V mírnějších energiích, hlubších, nebo jak ty vnímáš příští rok? No já vnímám tak, že by měl být lepší než ten letošní. To by být ještě horší, tak to nevím. Vnímáš sklidňování nebo? Já si myslím, že sklidňování to nebude. Ne, to ne, to nevnímám jako sklidňování. Naopak, já si myslím, že to bude revoluční rok, jo. Spíš, jo.
ale pozitivně revoluční. Hmm. Protože revoluce, no, my máme to slovo bohužel zažitý už jenom z představu, že má někdo flintu v ruce, že jo. Ale třeba v angličtině revolution je i obrátka, že jo. Což je teda vlastně, dejme tomu na té spirále, tak je to, mm-hmm. je to ten přechod na sice tam, ale pak zase o úroveň výš, že jo. Takže já si myslím, že už by k té revoluce mohlo dojít, no. Ale těch okolností je víc, které by k tomu měly přispět. Ale nejlepší by to bylo, kdyby ty hodní mimozemšťani nám to takhle tady řekli, že už to přeháníte. To oni moc dobře vědí, že to tady přeháníme a že se vlastně navzájem ničíme. Ale když čekají na to, až polovina lidstva se probudí, tak to mě přímo děsí. Tak se toho nemusíme dožít. To bychom se toho nemuseli vůbec dožít. Těch 100 000 by mohlo stačit. Ne, tam je právě zajímavé to, že ono to není jenom jako o tom, až se jako to lidstvo probudí, ale oni, aspoň takhle mi to vykládají, že oni nemohou za nás nic udělat. Že to nemá význam. Jo? Oni nám teď můžou dát volné energie a to, ale pokud se my nezměníme, tak se prostě nic nestane. Je to v takovém podobenství, je to podobné jako výchova dětí. Že jo? Když za ně budeš furt všechno dělat, tak se to prostě nenaučí. Souhlasím, ale když ti děti se začnou likvidovat, že se navzájem bijou, takže... No že to vlastně se nesmí, už... ano. Ale ano. Ono se to tady tak trošičku děje. Ale a to je právě to... Já si říkám, to už by mohl být moment, kdyby mohli zasáhnout, protože už se likvidujeme navzájem svým způsobem. Ale oni zasahují, jo. Ale oni zasahují tak, aby lidstvo jako takové mělo svobodu. Jo, protože oprošťují nás od negativních vlivů negativních mimozemšťanů, jo. To tam snad, samozřejmě zase je na to spousta informací a channelingu a podobných věcí, že jo. To, když člověk trochu čte těch channelingů, to jsou až neuvěřitelné věci někdy. Někdy mi to přijde takové trochu jako i dětinské, jo, ty názory. Takže oni vlastně podle těch informací, které mám já, jako vyčistili tu slunoční soustavu od těch negativních mimozemšťanů. Jo. Tak, aby oni nás nemohli ovládat a manipulovat s náma. Což je významné. Že jo. Už jenom z toho důvodu, že ta, jak tomu říká, globální elita nebo deep state, jo, že už ztratili tu podporu. A není to bohužel moc znát tady v realitě. Aspoň na první pohled. No tak ono, když si vezmeš tu hierarchii, tu pyramidu, tak tam byly nějaký ty mimozemšťani, nebo ty supa, jak říkal jo, Petr. Tak ty ovlivňovali zase ty naše špičky a ty ovlivňovali celý teda tu pyramidu. Že jo. Jenomže kromě těch špiček je něco, jak to nazývá zase ten Kellner, asi pletučky Keller a Kellner. Kellner byl miliardář. Tak no, to bude Keller. Ano. Keller, sociolog, jo. Říkal, jak tomu říkal, obslužná elita. Že jo. A ty nemají informace, ty prostě jedou. Jo, pořád jedou do tunelu, protože neumějí, nemají žádný jiný plán, žádný jiný instrukce. A proto je tam ta ohromná setrvačnost. Že jo. A ty špičky, ty... Jo. Zase je to podle mých informací... Oni už vědí, že to nemůžou vyhrát, jo? Ale chtějí to prodloužit co nejvíc. Mm, přesně. Oni už jsou starý, si říkají, tak ještě 10 let, mezi tím umřu. Do poslední chvíle. Do poslední chvíle, no. Teď je otázka, kam až jsou ochotni zajít, já nevím, včetně takových věcí, jako jsou atomové války a takový. Jo? To už není ten správný prostředek. Ten správný prostředek je lidská mysl. No, tak to je samozřejmě nejsilnější zbraň. Já jsem si vzpomněl teďko, že mi jeden kamarád poslal takový úryvek z jednoho článku, mm-hmm. ve kterém bylo napsáno, že ty globální elity, že připravují situaci podobnou, jako bylo 11.9., ale celosvětového
ovládají celý svět, na kterém to bude působit, a zvolí takovou metodu, aby mnoho lidí dokonce dobrovolně a s chutí jim odevzdalo svoji svobodu. A to jsem napsal já v roce 2009. Mm-hmm. Jo, takže si to pamatuju velmi dobře, tenhle článek. Mm-hmm. Takže, ale ono se to já bych si musel vzít papír, nemám tak dobrou paměť, kdybych to přesně ocitoval, tak vidíš, jak se to úplně do detailů hodí na tu situaci, akorát jsem nemluvil o pandemii, že jo. Jak to prostě vytvořili tak, aby se lidi poštvali proti sobě, jak se dobrovolně vzdají své svobody a to. Tak to jsem docela, jako je takový majstrštrik od nich, jo. Ale doufejme, že i to se obrátí proti nim. Protože čím se jim tohleto víc daří, tak potom, jak by se dalo, čím vylezeš na vyšší kopec, tím máš jako větší pád potom. Jo. Takže doufejme, že k něčemu takovému dojde. No. Takže ty mimozemšťani nechtějí zasahovat i z toho důvodu, kdyby vlastně vytvořili oni uměle tady ty podmínky, tak se prostě nic nestane. Jo. Já vím, že bylo to v roce, nevím, už je to dlouho, ale byl seminář nějaký nebo přednášky na vysoký ekonomický. A tam nějaká, no to je jedno, si žena nebo muž, ale myslím, že to byla žena, mluvila o Bulharsku, kde prostě tam vládli zkorumpovaná vláda, jo, všichni byli naštvaní Bulhoři. Vytvořilo se nové hnutí, kterému se podařilo prostě ovládnout parlament, všechno, a začalo vládnout. Za 4 roky to bylo úplně stejné. Takže prostě dokud tady lidi, jako dokud my se nezměníme, aby to neříkalo, že to hážu na lidstvo, dokud my se nezměníme, tak ta pomoc nemá smysl. Oni nás můžou oprostit od vlivu negativních mimozemšťanů, můžou nám dávat, já nevím, skripta, jak máme na sobě pracovat, že od těch telepatický kontaktu a channelinguje mraky, kde je lidstvu říkáno jednotlivým lidem, co by měli dělat, jako jak by měli postupovat, zdůrazňovaná ta láska, spolupráce a podobně. No ale dokud my s tím nezačneme, tak to prostě nemá smysl ta nějaká materiální pomoc i to, protože to by zase dopadlo stejně. My se musíme změnit. Bohužel nemůžu podat radostnější zprávu, ale je to tak. Jo. Je to zásadní, ale. Je to zásadní. No. Jde o to naše probuzení. Pokud my se probudíme a budeme vidět pravdu a tím pádem se podle toho tak budeme chovat, tak je šance, že se zachráníme. Tam, no to je problém, že jo, samozřejmě od škol už jo, celý ten já vím, že teď ten materialismus už není tak tuhej, jak byl, ale stále je to naprosto, jako ta výchova je plně materialistická. Že jo. Já nevím, jestli to ani náhodou neříkal se, když tak budu opakovat, ale já když pracuji s těma přísedlíkama, tak zaprvé jim vysvětlím, co to je energie srdeční čakry a že mají na ní pracovat, že se mají učit, když jsou v tom bardu, že se mají učit přijímat energie do srdeční čakry. Na odvedení přísadlíka to nemá vliv, ale já si říkám, že sem ještě jednou budu inkarnovat, tak zase, aby už ty lidi to uměli. Už běžem kontrolovat, jestli to dělají správně, jo? A druhá věc je, že jim potom říkají, že mají do toho tunelu a podobně, že jo. 30% přísadlíků mi řekne, a proč mi to nikdo neřekl? O té lásce a o tom, že mají do tunelu. To je přesně ono. Oni to nevědí? Nevědí. No. A když se zeptej normálních lidí, že jo, kolik vědí, co vědí o lásce a co vědí, co je po smrti. To je prostě jako úžasný to, jak je tato věc úplně zanedbaná. Ale zase podle mě cíleně. To jsou prostě dlouhodobý dezinformace a cílený manipulace, aby to lidi nevěděli. Že jo? Aby neviděli, že budou žít víckrát. Jo? Aby si uvědomili, pozor, bude žít víckrát, chovej se slušně, nebo to přijde. A nebo hlavně, aby si uvědomili, tohle se mi děje, ale já jsem si to asi zasloužil, že jo? Protože Bůh ví, jak jsem se choval v minulých životech.
Takže neděje se mi nic zlým osudem nebo náhodou nebo ošklivým. Mnoho lidí prostě nikdy v žádném případě nehledá chybu u sebe. Jo? Protože není probuzený, neví, že je duše, jo? Že si to přines, že když se k němu někdo chová velmi neslušně nebo negativně, tak třeba nemá tu schopnost se podívat na minulý život, aby si řekl, no jo, jak já jsem mu v tom minulém životě taky dost ubližoval. Jak on jenom mi teda předvádí, jaký to je, co bych dělat neměl. Že? No. Ale to je, je to poznání. No. Dvě zásadní věci. Poznání a láska. No. To tady brzdí. A zase na druhou stranu ještě možná víc brzdí to poznání, protože to poznání je o tom, co, jaký význam má ta láska. Jo. Takže... Míro, když ti dva poslední roky byly nesmírně náročné, 2020-2021, vidíš na tom taky něco pozitivního? Sledáváš tam něco, co přece jenom přineslo své ovoce? Ty poslední dva velmi náročné roky? Tak každopádně sledávám to, že se probouzí hodně lidí. A ono to k tomu jako do značné míry i přispívá. Když vidí, co se děje, jak je to nelogický, tak začnou přemýšlet. To přece není možný. Že? Takže hodně lidí se probouzí. A ono je to vlastně tak, že já to vnímám, samozřejmě žiju v bublině. Nebudem si nic zastírat. Jo? Nedostávám se do určité úrovně společnosti, tam se prostě nedostanu. Takže jsem tím ovlivněn. Jo? Ale i v rámci té bubliny vnímám, kolik lidí se probouzí, začíná meditovat, jo? Začíná uvažovat o tom, když už potom ty lidi mi píšou, co jim je, ale že jsou si vědomí, že teda je to jejich karma a podobně. Jo? Tak to je opravdu hodně důležité. A to myslím, že se právě zase, čím víc lidí medituje, jo, tím víc se to dostává do morfogenického pole lidstva, aspoň třeba v Česku a na Slovensku, že já to mám nějak tak spojený hodně. Takže a čím víc se tam dostává, tak tím ty další lidem se lépe medituje, snadněji se dostávají do stavu rozšířeného vědomí. Takže tohle se jako jednoznačně děje, to opravdu. A řekl bych, že jako opravdu dochází v této oblasti k dost významným změnám. Já to tak vnímám, že jako prostě, když už se pak bavím s lidma v uvozovkách normálníma, tak jak snadno teda je možný je získat pro to, aby se třeba podívali na ty stránky, nebo pustili si meditaci. To, v tomhle se určitě se to jako výrazně zlepšuje. Samozřejmě jsem si vědom, že ten okruh lidí je stále jako poměrně malý na tom, na to, aby to ovlivnilo výrazně celou společnost, ale pořád se opakuju, no chtělo by to, aby to vysílala nějaká pořádná televize, že jo, tyhle věci. Protože lidi jsou tomu otevřený, jo. To není tak, že by byli zabedění, ale oni se k té informaci nedostanou, jo. My jsme se bavili nedávno, já když mám ten seminář, protože já ho mám vždycky někde v nějakém místě, že jo. Jak se tam ty lidi potom domluví, hele, tak se budeme scházet, jo. A nevědí o sebe a bydlejí ve vedlejším baráku nebo ve vedlejší vesnici, ale nevědí o sebe. Protože ty lidi, na rozdíl ode mě, já jsem takový drzej v této oblasti, tak ty už prostě nepotká někoho a nezačnou mluvit takhle jako o těchto věcech. Že se bojí, že si oni budou lidi myslí, že jsou blázni a ani nevědí. A jsou to dva lidi, kteří jsou přesně stejně tak naladěný. Jo. Já mám takovou myšlenku, no, už ji mám dlouho a navedla mě na ní jedna paní, že by stálo za to, ale snad se mi to už podaří nějak realizovat. Kdyby ty lidi, kteří jsou takhle teda naladění, tady by měli takový odznáček, lipovej list, což je český ten, takže by věděl, aha, potkám, jo, jasně, ten je naladění stejně jako a myslím, že by to mohlo jako prospět. Já jsem měl nějakou přednášku, ještě já nevím teď, jak se to jmenuje, ten bývalý park Julia Fučíka. Jak se to jmenuje teď? Veletržní. No, bylo to ve Veletržním paláci. No, Veletržní palác. A on to celý se nějak jmenuje.
No, to je jedno. Nevím. No. Já tomu furt říkám Juldy Fuldy. No. A je zase veletržní palác. No. Takže tam jsem měl jako přednášku a nějaká paní právě na to přivedla, jestli by to nebylo špatný. Že jo? Já třeba jsem, mám na svých stránkách, kromě meditací, tak tam mám i meditační muziku, ale mám to i zvonění do telefonu. Jo? A přímo jako jsou to ty na jednotlivý čakry. Jo, jo. Zadáš jenom Míra Zelenka, nebo jak co? No, ne, jak normálně na mých stránkách tam je... No, ale jak se jmenují tvý stránky? Miroslav Zelenka. Tak Miroslav Zelenka. Ne, stačí do Google zadat Miroslav Zelenka. Jo. Jinak je to www.miroslav-zelenka.cz, ale v Google na prvním místě vyjedou moje stránky. A já tam právě mám meditace ke stažení, mám tam i meditační hudbu na jednotlivý čakry a i zvonění do mobilu. Takže kolikrát lidi se poznají podle toho, že jim zazní nějaká ta, jako, ta modlitba. No taky tam mám takovou tu... jak já jsem to nazval? No je to víceméně... Já tomu dám takový divný název, jo. Chantra. Což je mantra na čakru, jo. Takže tomu říkám chantra. Takže tam mám takový to... Já jsem láskyplná zářící bytost. A je to v tónině i v té melodii, co je na srdeční čakru. Že? Takže potom si to taky může někdo dávat do toho mobilu. Neustále to vlastně slyší, když mu někdo volá. Tak, protože ono se to nezdá, ale oni tyhle věci jako opravdu fungují. Že? Jsem láskyplná zářící bytost. Já vím, že mi napsala, nevím, já se omlouvám, že nevím, co jsem tady už povídal, já si to nejsem schopen. To jsme dva, pojď klidu. Že mi napsala nějaká paní, že předala nějaké to, to moje články, aby se na to podívali. A takže tam i to já jsem láskyplná zářící bytost. A slyšela kolegyni v telefonu, jak položila, to říkala, to jsou blbci. Pak, ne, já jsem láskyplná zářící bytost. Což je ale dobrý, jo? To je důležitý, jo? Protože... Proč se rozčilovat, že, když člověk takhle funguje. Takže já si myslím, že jako se to rozšizuje, no, ale je to pořád ještě tak od úst k ústům, že jo, tím se tak od sice nabírají, ale ještě to není plně ono, no, to bych chtěl razantně. Ale bylo by to potřeba, no, bylo by to potřeba, protože ta příležitost určitě ještě přijde. Já tomu taky věřím, že jo. Pracuji. Chtělo by to nějaký velký zlom, myslím, že no. Jako celosvětový zlom, společenský zlom. Určitě by to chtělo celosvětový, protože jako tady u nás asi by to nestačilo. Ale otázka je k čemu, no, ale jako tam... Já myslím, že právě teď je ta situace... Jako s tím koronavirem je dobrá v tom, že kdyby se prostě už konečně dostala ta celosvětová ta informace, to, jaký je to podvod, tak to už by ty lidi opravdu mohlo probudit. Kolem celé té pandemie prostě v okamžiku, kdyby se zjistilo, že to tak není, tak by to mnoho lidí mohlo opravdu probudit. Myslím těch věřících, jo, protože spousta lidí prostě věří tomu. Jo. Já vím, že tam proti nám je soused, který tam má chatu a ten prohlásil na internet, ne, na internet koukám, na počasí a tak. Já si koupím noviny. Jaký by si vzal téma na příští rok? Jak už jsem se ptala, jakých energií bude příští rok? Co by se doporučil divákům, čím by se měli zabývat příští rok? Na čem by měli pracovat? Co by měli zlepšovat na sobě? No, pracovat by měli hlavně na sobě. No. Ne, tak já tam vidím nejmarkantnější, říkám to už dlouhodobě, to je ta čtvrtá, pátá čakra. To je opravdu základ úplně všeho. Alfa, omega, no. Samozřejmě zase musím dodat k tomu A i B, protože jsem měl teďko nedávno pořad, který se jmenoval Nebezpečné pasti duchovní cesty, protože jsou lidi, kteří
nemají v pořádku ty spodní tři čakry. Jo. A řeknu, to nepotřebuju. Že jo. Vík, já potom se můžu tady, si otevřu intuici a ono to všechno půjde samo. Že. To jsou takový ty lidi, kteří potom jako opustí práci. No proč já bych pracoval, si udělal meditaci na hojnost. Jo. Pak už nemají na chleba a pořád si dělají. Jo, pořád pracují, aby si zvýšili intuici, ale ty první tři čakry je potřeba řešit taky. No. Takže jenom na to upozorňuji, že samozřejmě považuji za alfa omega pro zlepšení společnosti, teda otevření čtvrté a páté čakry, že jo. Ale ty první tři čakry, to chce mít taky ten základ zdravotní a podobně. Nejlépe pracovat na sobě jako celistvě, viď? Na samozřejmě, všech čakrách. No. A na vztazích pracovat, viď? To já myslím, že když už prostě člověk pracuje na té čtvrtý, tak to na té srdeční čakry, tak už se to, mm-hmm. už to je práce na vztazích, jo, když pracuju na svý srdeční čakře. Předtím si myslím, že je hodně lidí, jako, když na tom, říkám, jsem měl, jedna žena přišla tam na to setkání a říkám, ale tak jsem vyzkoušela tu práci se srdeční čakrou, jsme neměli s matkou moc dobrý vztahy. Tři neděle jsem do ní hustila energii ze srdeční čakry a najednou se všechno vyřešilo a máme krásný vztah. No a to funguje, ono to opravdu funguje. Ale jenom vlastně... Jenom chtít pro to něco udělat, viď? No, základ je jedný věci. Nehledat chybu všechno v těch ostatních. Jo. Začít u sebe, jo. Protože tam... Já netvrdím samozřejmě, že protože tím, jak dostávám ty dopisy, tak tam jsou někdy jako hrozný ty situace těch lidí, že jo. Takže by ty druhý byly bezchybný, jo. Ale v mnoha případech ani nemám jinou možnost, než pracovat na sobě. Ano. Protože toho člověka nemůžu ovlivnit, jo. Já ho nezměním, jo. Někdy nejhorší jsou asi ty situace těch žen, co mají děti a teď jsou závislí jak na tom manželovi, jak finančně, tak s tím bydlením. Ale říkám, oni jsou situace takový, kdy nikdo to nedokáže pochopit. Já mám případ jedné ženy, která prostě žila s mužem. Nikdo nerozuměl, proč s ním vydržela 10 let. Tam nebyl jedinej jako světlej bod v tom, že jo. Třeba jí tam držela karma. No to určitě byla karma. Přesně, co musí odžít. To jo, no. Ale ty ostatní to nechápou, že jo. To, že nejsou ve stejné situaci, no. Tak jako ty, co vidí, že jako už jsou v téhle oblasti, jako ano, je to karma, že jo. Ale ty ostatní to vůbec nechápou, jak je to možné. Ale těch situací je opravdu jako neuvěřitelné. To vidíš i na národech, že jo. Některé národy trpí svý diktátory a nehnou s tím. A když náhodou způsobí revoluci pár lidí, tak se třeba ostatní ani nepřidají. Protože třeba to je zrovna karma toho národa, člověka. Ta karma těch národů si myslím, že bude teďko v těch příštích letech docela zajímavá. Že jo? Já myslím, že naše je dobrá. Jo. Jako ve srovnání s takovou Anglií, Francií. Jo, Španělsko, Portugalsko, Německo i ty Švédi. My jsme nekolonizovali. No. Takže já myslím, že tam... Ale ono už je to nakonec vidět, že jo, co se děje v Británii, Francii a podobně tam. Myslím, že v tomhle... My máme tak trošku karmu na těch stazích, viď, ta závist a ta nepřejícnost a ta rivalita. Tam máme co dolaďovat a na čem pracovat, abychom více spolupracovali a nezáviděli si. To je ta srdeční čakra, pořád. Bohužel. Jo, máš pravdu. Takže pokračujme s tvými meditacemi. Můžeš nám ještě jednou připomnět, který den a hodinu? Jo, ta meditace na ten generátor lásky je každou středu jedna o 9 a druhá o 10. Jo. Jinak jste ke stažení na mých webových stránkách, ta v rubrice k stažení meditace. Tak. Ano, tam je veškerý návod k tomu, viď. Já dělám obě, teda. To je dobře. Přiznám si, že se mi stane i, že usnu někdy příjemný, ale tak aspoň jednu z nich vždycky udělám, no.
Ne, to jsou věci, které jsou potřeba. Ještě znova opakuju, že to je vlastně prostředek, jo, nebo nástroj, proti kterému ty temný nemají sebe menší obranu. Že jak? Jo, můžou nám zrušit vysílání. A když si každý stáhne meditaci, tak jí má, pustí si ji a jo, může to dělat. Bohužel asi mám obavu, že se toto procento zmenšilo. Těch, kteří si dělají pravidelně tu každou středu, ale z toho okruhu, co znám, tak jako v tom vytrvávají. No. Tak ona je docela jako prospěšná i tomu konkrétnímu člověku. Že? Přesně tak. Protože neustále pracuje s tou srdeční čakrou. Že? A léčí se tím. Takže si ji pročišťuje. Že jo? No, nebude to jednoduchý. Ale třeba nám někdo pomůže. Já pořád ještě jsem... Četl jsi předpověď Babi Vangy na příští rok? No, já jsem četl moc krát předpověď Babi Vangy, ale jaká je na příští rok? Ale na příští rok je o těch mimozemšťanech, že konečně se zjeví. Mm. Konečně prostě budou fyzicky vidět. Má to být velký poprask, ale to je samozřejmě, to je jasný. Ale celková předpověď je, že nebude jednoduchý, ale že se stane něco mimořádného a mluví tam konkrétně o mimozemšťanech. Tak jsem zvědavá. No, to by bylo určitě významný krok, protože by to narušilo tu informační bariéru, která pořád jako mimozemšťani, to je nesmysl, že jo? Volné energie, nesmysl. Teď jsem četl diskuzi někde, zase tam nějaký fyzik, že to porušuje termodynamický zákon a takový. Jo. A prostě... Tak on to Tesla sám dokázala na konkrétních věcech, že jo? Co no jo, ale tam, je vlastně bez diskuze. Tam bys mohla číst diskuzi, když ten Tesla vlastně nic pořádního nevymyslel. Že nám zavedl střídavý prout a takový věci, na kterým stojí dneska celá civilizace na celém světě, tak to je pro něj bezvýznamný, pro toho člověka v diskuzi. To je složitý. No. Každý jsme na nějakém stupni vývoje, viď? Tam ještě tam někdo napsal, já jsem PhD v kvantové fyzice, vyučuju to. Já tomu musím rozumět. Je to nesmysl. Ten, já nevím, přístroj nebo na tu volnou energii. Já jsem pevně přesvědčen, že existují. No. My jsme byli kolikrát svědkem, když to jsem třeba přivezl pan Egeli nebo kdokoliv jiný. Jsme si to vyzkoušeli na vlastní, nejenom pěst, ale na vlastní oči, na vlastní tělo. Na Já myslím, že i v Česku je i pár vynálezů, který už to mají, ale vylez s tím je jako do určité míry problém. No. Ale zase je to otázka vývoje. No. Takže doufejme v posun, ve velký posun příštím roce. A nejlépe, když tomu pomůžeme, už jenom tím, že budeme pracovat na sobě a na lásce, na své srdeční čakře, že? No a pomáhat lidem, no. Tak. Já vždycky, když se mě ptá, tak a když teda mám tu karmu takovou, tak co mám dělat? Říkám, nejjednodušší nástroj, který funguje zcela univerzálně, s láskou pomáhat druhým. Ano. Ale upozorňuji s láskou, jo. Každýho to člověk upozorňuje, protože no hele, já mu pomůžu, protože já bych si zlepšil karmu, jo. Tak to nebude fungovat. A nebo on mi to určitě co nejdřív vrátí, nejlépe. Tak jo, já ti chci moc poděkovat za pěkné povídání a věřím, že až se tady příští rok sejdeme, že to bude už úplně v jiných energiích. Měj se co nejlíp. Takže a co ti daří, hlavně jsme zdraví. Taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou.